je ve východním Berlíně. Es gibt nur einen Čajka. A vedle Čajky stojí Trabant Kombi. Trochu nefér srovnání. Okay. To je rekord. 70 ještě bylo, nebylo. V jiném místě je zase obchod s východoněmeckými elektrospotřebiči. No o pol ulice a pol eura lacnější. Ty Češi zase jsou taky, kteří by si to radili. Lebo ta kasla. V městském městě. To je mnoho. 2000. Začátkem 70. Obou se znali ze starých časů. Ale ještě nemáte všechny školní potřeby? Nevadí. Ďakujem vám za pozornosť.